Den, pane doktore. Dobrý den. Tak se v podstatě po prázdninách znovu vidíme. A začal bych tématem o česko-německých vztazích. O tom, jaký je duchovní pohled na de facto celých 1200 let soužití Čechů a Němců, což je velmi obsáhlé téma. Snad se nám podaří to zhrnout do relativně pár otázek. Naše vztahy mezi Čechy a Němci byly vždy složité a jednoduché zároveň. Němci se k nám mnohdy chovali neurvale, neboť k tomu byli tlačeni mocenskými boji převážně s Franky a Římany. I s námi bylo jistě těžké výjít. Zakladatelem dobrých vztahů je pro náš kníže Václav, který dohodou s králem Jindřichem I. ptáčníkem vyměnil války za bohem chtěný mír pro svou zemi a ochranu ze strany silného souseda, Není náhoda, že se touto energetickou stopou řídil i císař Karel, Č Karel IV. Od té chvíle bych duchovním náhledem nazýval náš sousedský vztah symbiózou. Otázka první. Jak byste charakterizoval počátky česko-německých vztahů? Byl to více náš úděl nebo naše šance? No, já bych řekl, že jste správně naznačil tu složitost a mnoho mnohoúrovňovost. A já bych se přidržel při hodnocení zásadně tří úrovní. A to je úroveň duchovní, česko-německé vztahy v duchovní úrovni, a v česko-německé stavy v té duševní, astrální nebo takové té jemnohmotné, jak se říká, a v česko-německé vztahy v mocensko-politicko-sociologické, sociální a ekonomické. To jsou tři úrovně od sebe oddělené a v každé to probíhá jinak. A já si myslím, že, jako jste dobře naznačil, klíčovou, klíčovou vlastností těch vztahů nebo principem klíčovým duchovním je vztah Čechů a Němců, ale oni to původně nebyli Němci, v těch, to byly ty různé kmeny Němci, jsou to od Bismarcka, ale zuba, je vztah k pravdě s velkým P a sice tam se zásadně liší, Přestože se Češi a Němci prakticky neliší geneticky, když vezmete genetický rozbor Čechů, Bavoráků, těch Sasů a Prušáků a Rakušáků, tak jsou tam jen rozdíly, malé rozdíly v podílu různých původů. Jen malé rozdíly, ale charakterové rozdíly velké. A je, je to dáno tím, že každý z těchto kmenů, i bavoráci se liší psychicky od sasů, plušáků a, a, a tak dále, má svého duchovního vůdce. A Bismarck sjednotil ty duchovní vůdce do ně, německého jednotného, jako, a tím udělal z roz, rozštěpených kmenů vlastně velmoc. A my jsme se do nich nepřipojili, ať jsme byli přizváni, už na základě principu, velmi dobrého principu svatého Václava nebo knížete Václava, z jednoho důvodu. Ten kníže Václav položil jako základní princip duchovní, a udělal tu otázku: Není slušné, aby spolu dva křesťanské národy bojovali. Vojensky. A je lepší se dohodnout, než válčit. A to je to, on to mohl udělat jen proto, že byl řízený duchem českého národa. A ten. Se, tím se my odlišujeme od ostatních národů, že Češi mají zhruba 3 lidí, kteří dávají přednost pravdě s velkým P a Bohu před pravdou institucí, tradicí a čehokoliv jiného a toho, co sem právě nosí. Proto Čech, Česko. Čechy jsou pařeniště revizionistů, kacířů a Protože všechny pozemské výmysly jsou vždycky nějakým způsobem švihnuté. A ty tři procent ostatních národech jsou také ti lidé, kteří dávají přednost pravdě. Ale u nás je jich nejvíce z jistého důvodu a to nebudu uvádět. A proto u nás Propukají, propukla vlastně reformace husictvím a e, pokračuje dotečka rozštěpením národa. A národ se štěpí na ty, kteří dávají přednost být v módě, in, evropští, katoličtí, e, e, dávají na hodnostáře, když má víc titulů, tak tím musí mít větší pravdu, když má tolik titulů. To je jedna skupina Hlavně Čechů, ty, kteří mají místo Boha peníze. No, to, to, je, to, to jsou spíš satanisti, ale řekl bych, že to jsou majitelé částečný pravdy, které ji považují za celou pravdu. Kdežto ty 3%, a v ostatních národech je to do 1%, jsou lidé, kteří dávají přednost té pravdě s velkým P, počínají s Galilem a Husem, a teď by se jich dala jmenovat kvantum, velká řada, včetně Němců. A u nás je jich hodně a v tím se mentalita českého národa liší a, od, a bude lišit pořád, a to nebudu rozvádět, z jakého důvodu, proč to je. Tak to je ten duchovní... My se můžeme dohodnout s Němcema na duchovním principu. To jsou správné duchovní principy věčnosti. Tak tam se dohodneme velmi snadlo, tak, jak se dohodl Jindřich Ptáčník s Václavem. Jakmile převáží to velmocenské, šovinistické a, a kultovní a ekonomické hledisko u Němců a to, to chtějí prosazovat, tak všude třeba projdou, ale u nás neprojdou. Takže, jestli to správně chápu, tak je to víc šance, že jsme vedle sebe měli onu východu Franskou říši, Plnou různých no. německých, germánských kmenů. No, a, franských a, a vlastní vlastně a tak dále. začali tvořit velký národ, který je naším sousedem. To je vždycky přednost. Když máte souseda, který umí něco líp nebo něco hůř a můžete s ním obchodovat a konzultovat a tak dále, je to poput ku předu. A proto udělala Evropa pokrok, že tu bylo mnoho národů, které měly různé názory a různé přístupy a postupovali, kdežto kde se sjednotili, tak tam ten, kdo uchopí moc, tak ten má pravdu a nikomu nedo, jinému nedovolí mluvit. Přednost Evropy je v různorodosti a v různých národech a Ti, co chtějí proměnit Evropu v nějakou rozemletou směs, směsi nemyslících lidí, konzumentů, jsou satanisti a jsou to hrobaři Evropy. I v, Atena, ne v, Atenách, v Antice byly Sparta, Atény a jiné městy, které spolu soutěžily a bojovali e, občas ale, a tak dále. A proto vyspěli. Čili v mnohosti my nemáme, neznáme pravdu, usilujeme o ní, já jsem přesvědčen, že všechny národy a ty jejich špičky usilují oni A některé líb, některé jí hůř. A máme povinnost se učit od těch, kteří jsou v těch některých směrech chytřejší. No, i Karel IV. zval do Prahy německé učence, kupce a řemeslníky. Proč to tak vlastně bylo, že je potřeboval No, e, Karel je specifický fenomén a on nezval až tak německé, to se říká, že německé, to je z německých jako dějin, že zval německé, on zval hlavně Vlachy a z Francie. Tehdy byly nejvyspělejší části Evropy Itálie, a Francie, a žádné Německo tehdy neexistovalo, to byly e, polodivožské kmeny. A Karel IV. měl, měl e, mimo smyslové vnímání, které nedával najevo e, přímo na pokyn Arnošta z Pardubic, který mu poradil, aby vůbec do duchovních věcí vůbec otevřeně neříkal nic, aby nenarazil u, e, zbytečně u obecné církve, jako, e, a, jako, aby se nestal podezřelý v zereze. A čili on zval všechny, kteří umí. A věděl, poznal vyzařování země, a věděl, že je to magické nebo astrální střed nebo srdce Evropy. A proto chtěl a založil tady, podpořil to i. Pomocí e, e, zasvěcených mistrů, o kterých nemluvil, e, založil tu soustavu, která tady dodnes je a která činí e, atmosféru Čech e, neopakovatelnou. A myslíte, že zamýšlel takový ten sekundární jev těch pozvaných učenců a řemeslníků těch mistrů? Že nás učili, že to u nás zůstalo, že protože oni potřebovali pomocníky, a ti byli zřejmě z rad našich. Ano, On, to je, řekl bych, normální, že právě protože byl osvícený a viděl to hodně, tak se chtěl učit a byl i vzdělaný, tak a proto založil univerzitu, proto tady založil druhou univerzitu v Evropě, že právě chtěl, aby jako my Češi, které měl velmi rád, zase z důvodu toho, že poznal, že český národ je velmi jaksi učenlivý a vnímavý a touží po poznání a pravdě, tak proto se mu tady zalíbilo, zatímco všude jinde pravdu měli a byli nejlepší. Tak v, tadyhle opravdu usilovali a vpředu je ten, kdo Opravdu usiluje ne ten, kdo ji má. Ten, kdo si myslí, že ji má, tak právě zblbnul. No, jak jsme se dotkli toho Jan Husa. Tak nebyl upálen jen náš mistr Jan Hus. Málo se to ví. Mocenská struktura nenáviděla, a dodnes nenávidí spojení schopných lidí toužících po pravdě, jak říkáte. Proto za stejné názory byli upáleni na hranicích ještě před vypuknutím protihusických válek i mistr Mikuláš Drážďan, Jeroným Pražský a řada německých valdenských husitů z Drážďanského okruhu. Ej, jsme tedy duchovně stále více propojováni tehdy v minulosti i v současnosti s Němci? Stálý, je to stálý obecný zápas v Evropě o přiblížení se pravdě. A ty, co jste jmenoval, tak to je naprosto v pořádku. Ještě k tomu je třeba přidat i jeho francouzské Katary a kvan, uh, h, a kvanta uh, všelijakých kacířů v Anglii, a uh, kde uh, všude se dalo, a to byly všechno právě lidi a směry, vytvářeli tím pádem směry ze svých přívrženců, který usilovali o to, aby se uh, ten původní e, impuls e, křesťanský, vycházející od Ježíše, který byl stabilizován Konstantinem a následními císaři do určité normy, která sehrála ve své době určitou pokrokovou roli a hrála ale ustrnula a do dneška trčí. A ti tí všichni jmenovaní, Usilovali o to, aby ta norma, která obsahuje základní pravdy, ale podané ve formě pro lidi, řekněme, před dvěma tisíci lety nebo před tisícem roků, aby se posunovala do kvalitnějších a promyšlenějších forem lidí současnosti vždycky, vždycky to je A jako po každé, jako dnes, okamžitě, kdo přijde s, něč, s, něky, s něčím novým, vyvolá zuřivost lidí s temnou nitkou. A ty na něj soustředí pod záminkou, pod záminkou práva, správnosti a pravdy, kterou napsal kdysi, kdesi, kdo si, tak na něj uspořádají hon. No, no, zakládáním univerzit se vůbec tehdy zjednodušuje kontakt mezi českými a německými učenci a bouřlivě roste vzájemné ovlivňování a chápání se navzájem. Bohužel již tady lze ale vysledovat stopy, cesty, moci a peněz k rozvracení vzájemného rozvoje a pochopení. Nikdy se ale těmto silám nepodařilo zničit vzájemná přátelství a přátelstvím, jak víme, roste láska. Eh, mezinárody myšleno tak. Teďka. Eh, Němci nám předávali energii přesnosti a organizace, mým touhu po pravdě a vždy načasto pokazili potřeby mocných, které skalovaly do válek a jiných neštěstí. Sto let po popravě mistra Jana Husa eh, přichází Martin Luther, který. Eh, Chtě, Chtěli vlastní cestou. Jeho činem přestala být Česká reformace osamělým ostrovem v Katolickém moři. Jednota bratrská se posouvá od zakladatele Petra Chelčického k Janu Ámosi Komenskému, jednomu z našich největších učenců. Jak jsme nedávno ano. slyšeli Ádu Ine, Inemana, který. excelentně prostě to naprosto. Excellentně, cituplně. No. S plnou láskou prostě hovoří každému, kdo ho to teda jo. To Na, jsem obděloval. Taky. Nastal společný boj za náboženskou a politickou svobodu. Mezi lety 1579 až 1993 vydává jednota Bibli kralickou, což byl vůbec třetí překlad po... Ano. Jak, e, ale jmen, říká, řecká, po, řecká, latinská a třetí, byla, a třetí česká. byla česká. Jak moc to byl důležitý krok pro Čechy, a Pro vzájemné soužití s Němci? Právě to byl velmi důležitý, nebo respektive to byl krok, který spíš oddělil ty Čechy-Němce v tom směru, že ti Češi, řekněme, více usilující o pravdu než o to být in nebo pravdu hodnostářů, nebo to, co se nosí, být v módě nebo ve flóru, tak ti byli maximálně posíleni a ti e, e, v, e, Němci typičtí tou poslušností a uctíváním titulů se rozdělili speciálně i u nás na ty, kteří uctívali, že to musí být pravda, když to říkalo tolik učených lidí, a ty, kteří zkoumali, jestli to opravdu pravda je. A to jsou ty tvrdý český palice, který samostatně přemýšlí. To se projeví v současnosti značně. A tím se vlastně zdůraznilo, že jako u nás e, tvrdý, e, nebo tvrdý jádro českého národa e, usiluje o skutečnou e, správnou Evropu spojenou, e, Evropu národu a spravedlivost a rovnost e, oproti e, tomu, který e, těm speciálně nositelům Němců, Speciálně von a Spol, který z důvodů síly, hodnosti a zastávání úřadu prosazují zájem, kdo ví, jaký, respektive vadnej. Když se poz, vezme prosazované, co prosazovala Evropská unie před rokem, třema rokama, pěti rokama a deseti rokama, tak je to k popukání. A tyhle hodnostáři, který před těma třema pěti rokama popisovala to vadné, jsou v Německu, protože jsou to nositelé hodností a titulů a to uctívání, to je zrovna tak, jak u nás, ti nositelé pseudotitulů, jsou stejnou sortou nečechů, e, uctívání a jsou konfrontováni s těmi, kteří jsou osobnosti, kteří usilují o to, e, co je skutečně pravda, co je správný, co je spravedlivý. A tím se e, v té současné míře e, jak si to dělí, e, odděluje a zvýrazňuje rozdíl Češi-Němci. A, a, najednou se může stát, že kdyby bylo hlasování, tak se místo k Německu a Evropské unie Češi přihlásí k Maďarsku, k Orbánovi. No, což je vlastně nonsens a vlastně by to vypadalo jako vtip. Jo? Kdyby nechali hlasovat, tak s úžasem zjistí, že Češi se nehlásí k Evropské unii, ale k Orbánovi. No. A takže to je ta odpověď. Zase, zase je v tom ta věčná pravda a úsilí opravdu. A já jsem hrdý na to, že jsem Čech, protože také usiluju o skutečné poznání a nikoli o to, co se co různí otitulovaní a pseudo -otitulovaní vykládají. No, tak pokračujeme ve sledu náhod. No. Roku 1575 vydal císař Rudolf II. majestát, obsahující písemné císařské uznání České konfese. Tímto byla uzákoněna daleko sáhlá náboženská svoboda, dokonce i pro podaný lid, jaká dosud v tehdejší Evropě nikdy neexistovala. Proč tedy následovala Bílá hora? Unikátně jste to řekl. Rudolf II., a já to s těm falzifikacích jsem to napsal, byl jeden z největších, po Karlu IV., největší eh, panovník a český král. Právě kvůli tolerančnímu patentu, který nikde jinde nebyl. Předtím Karel IV. byl unikátní tím, co drží v ruce, a to je zemský zákonník, a to byl, prosím, císařem vylážené první ústava, návrh ústavy a šlechta se postavila ostře proti, tak to pal zahodil smrl. První viděl dopředu a Rudolf první viděl dopředu, že nejhorší ze všeho jsou náboženské války, že to nemůže nic, že nechtě každému přáno podle jeho. Ono to už bylo za Jiřího Spoděbrat, král dvojího lidu, který chodil jednu neděli na mši na katolickou a přijímal katolickou a po druhou neděli pod obojí do, do evangelického. A proto byl oběma stranama uznáván. A Rudolf II. to dal tolerančním patentem a teď proč to tak dopadlo 30-letou válkou? Pro zradu českých protestantů. A to tímto způsobem. 1575 jim eh, oni tlačili, aby uznal českou víru, neboli více eh, toleranci, jako toleranční patet, aby vydal. A z druhé strany na něj ostře tlačili ze všech sil katolíci celé Evropy, aby to nedělal, že ho vyhostí a papež a že ho vyloučí. A on to přesto udělal. A udělal 30 let obrovského rozkvětu českých zemí, jako ji nebylo. Bez válek, handrkování, každý si věřil, čemu chtěl. A on to podepsal pod přísahou českých protestantských pánů, že mu budou věrní v případě, kdyby ho katolíci a tak dále atakovali. A potom, když odemocněl, tak tito pánové přeběhli k jeho bratru Matyášovi, zuřivému katalizátorovi, který katolizoval všechno a předem říkal, že zruší toleranční patent a jak nastoupil, tak ho taky zrušil. Anebo omezil. A proto Rudolf II. vyškl kladbu nad Čechy za to, že jsem vám dal tady tento patent. A vy jste mě zradili, za to tvrdě zaplatíte. A tak jo, následovala defenestrace. 30letá válka, která zničila nej, nejvíc kvetoucí zemi v Evropě. Zdevastovala počet obyvatel se před 30 letou válkou, se v, Evro se v českých zemích, v Čechách a na Moravě odhadoval na 2 miliony. A když 30 letá válka skončila, tak se odhadoval, jsou odhady různé podle pohřbu od 350 do 750 tisíc. Tak si představte, jak válka e, zničila. A nejen to, největší rudolfinský sbírky rozkradli od Švédů, teda takových velkých, velkých, teda křesťanů, vpadli do toho a co mohli, tak odnesli jako, jako velkých křesťaní do dneška do Švédska, že? a, a, a tak podobně. A čili tam se ukázalo, že prostě nedržet slovo a zrada je největší zločin na českém národu. A je možné to pozorovat i teď. Všimněte si stran, hnutí a osobností, které před volbama něco říkají a jakmile jsou zvoleni, dělají něco zcela jiného. Takže to já bych řekl, Rudolfa II. řadím k největším českým panovníkům, který v dějinách a jsme mu zavázáni a v podstatě bychom měli tedy za ty pány prosit za pardon za tu zradu. A ta kladba, ta ještě trvá, nebo jsme si ji už odpikali? No, neodpíkali, ta trvá, přestože se o to snaží mnoho lidí a dělají modlitby za, za snětí kladby. A projevuje se to tím, že tak, jak to říkám, ten vtip to názorně říká, jak je rozdíl mezi angličanem, Němcem a Čechem. Čechy. Jeden angličan gentleman, dva angličani klub, tři angličani velmoc. Jeden Němec velmi pilně pracující a solidní člověk, dva Němci dokonale organizovaná mh, organizace a tři Němci velmi nebezpečná sebránka. Jeden Čech, Ferda Mravenec práce všeho druhu, dva Češi dvě strany a tři Češi banda švejků. Jo? Tímto je řečeno, že to není odstraněno a všimněte si, že vždycky se rozdělí na dvě poloviny. Pod jednou a pod obojí. Podvočkování a nevočkování. Atad. A, to trvá do A jak by se ta kladba dala odstranit? Má no tak to, to odstraní až nová civilizace, která přijde. A jako ne, že přijde děti našich dětí, ale e, západní civilizace je v rozpadu a m, objeví se e, nové rysy, založené na nové vyšší duchovnosti a to bude plně vyhovovat Čechům, tomu duchovnímu jádru českého národa. A to e, to e, prostě e, odstraní tím se vlastně ta kladba e, rozplíne. Díky. Vrátím se ještě otázkou ke 30-leté válce a návaznostem. Během 30-leté války se vystěhovalo 30 tisíc českých rodin. Utíkali zejména do Saska a Sleska, neboť tam nalézali pomoc, toleranci a přátelství. V době národního obrození pak nám rozsáhle pomáhali němečtí osvícenci. V podstatě se dá říci, že bez jejich pomoci by možná obrození nedostalo patřičný impuls k životu. Souhlasíte se mnou? No, no úplně tak ne, ale fakticky je, že oni pomáhali ti, eh, ti protestanti nebo eh, protestanti eh, pomáhali eh, jak si eh, svým tajně přežívajícím. Protestantům u nás, protože ti se rozdělili na dvě skupiny typické pro Čechy. Jedna skupina e, těch e, reformistů e, jakoby přijala katolickou víru, ale myslela si své, ti zůstali zde. A velká skupina odmítla tu dvojí tvář a odešla do zahraničí, to je Komenský a celá, celá, ta skupina. A založila po celém světě velmi kladně hodnocené náboženské skupiny, tak, jak o nich Ada Ideman mluví a tak, jak o nich mluví třeba i na, já nevím, jsem slyšel Jamajčana, dodnes vzpomínají na Moravian Brothers, na moravské bratří, jako prostě lidi, kteří skutečně šli pomoci těm místním, nejubožejším a a byli praví křesťani. A ti pomáhali potom těm našim, kteří tady zůstali a tvářili se. Jenže to není tak, že by ti katolíci byli jako protinárodní. Protože oni se, oni převzali všechno pozitivní, co byli, a upevňovali, a upevňovali umění, rozvoj vědy, ale dávali tomu ten katolický štych. A tím přece jenom se vytvářelo. No, Josef Dobrovský byl. Jezuita a, a, a napsal mluvnici, dokonalou mluvnici českého jazyka a vlastně začal, začal a tak dále. A oni se všichni opírali o hledání pravdy s tím, aby příliš nepobouřili katolické scholastiky a ty temné v katolické církvi. Čili v katolické církvi bylo obrovský počet kněží, včetně, včetně Pátera Koniáše, který je neprávem se odsnul na tom jako fanatický katolizátor. Tak přitom on byl velký Čech, i psal české mravoučné knihy a rozděloval je a vzdělával. A to je ta jedna funkce a je pochován na Vyšehradě vedle největších Čechů a přitom se říká Páter Konjáš, protože on byl tak zaujat a tak, jak si fanaticky prosazoval tu zevní formálnost katolickou, takže v, v, v podstatě i pátr Koniáš patří do duchovního jádra českého národa a sejde se tam s Husem a, a se všema ostatníma, protože on byl v určité té, v katolické formě usiloval o poznání o rozvoj řeči, o rozvoj jazyka, o povznesení mravnosti etiky a td. Čili není možné to říct, že jako ty katolíci byli ty nemravní, ač protože byli u moci, tak kdo je u moci, tak tam nalezou darebáci všeho typu, okamžitě, to trvá do teďka. To je prostě, ty jsou přitahovány jak můry ke světlu, kde je moc, A a kazí, to, kazí samotný katolicismus právě tyhle prospěcháři a političtí kariéristi. A na druhé straně prostě nutí ta situace, ten tlak, nutí ty lidi seriózní, mravní, jak si vytvářet mimikry a vytvářet dvojí tvář. A tu dvojí tvář moc dobře u Čechů znal Hitler, proto je nenáviděl. A nedávno jsem slyšel, že na, že na východní frontě bojovali všechny evropské národy a není to pravda za druhé té války. Dva národy nebojovali. Prosím, Dánové, Dánové nevydali svoje židy, je uschovali a za to jim bylo zakázáno poslat jakýkoliv jednotky na východ. A za druhý žid, Češi, který to přímo zakázal Hitler, kde říkal, nemám v úmyslu zásobovat protivníka kvalifikovanými vojáky. Takže české vládní vojsko Jenom střežilo v poslední fázi války kolejnice v Itálii železniční trať, kterou neustále partizáni vyhazovali do luftu, a to tak, tak pilně střežilo, že prostě a když to skončilo, tak zjistilo, že se velice jaksi zpřátelili a ten. Čili, čili teď se pozná, kdo, je v Čes... kdo není příslušník duchovního jádra českého národa: tak to je ten, který dobrovolně protože část byla pod velkým tlakem, se nechal očkovat vakcínou, kterou jaksi, která je pofiderní a která se ukázala neúčinná. Eh, za druhé, eh, za svou vlajku zvolil hodnoty ukrajinské, ty, co vyvěšovali a vyvěšují a propagují ukrajinské vlajky, nejsou v českém duchovním jádru. A za třetí, volí a obdivují současnou vládu. Tak to se pozná, kdo, se, kdo, z těchto tří si myslí, že je Čech, není. Je to český mluvící konzument. V žádném případě není v duchovním jádru, protože to je v rozporu s, ty principy jsou v rozporu s pravdou. Na Ukrajině není žádná pravda, v očkování není účinné, se ukázalo, a, a současná vláda nehájí zájmy našeho národa, jak by měla v popisu práce. No a jaký je teda duchovní vztah toho českého jádra ano. k Němcům? Já si myslím, že v podstatě říká ten vtip, že v každém Čechově je půl Němce a půl Rusa a že s Němcema můžeme velmi dobře výjít. Já je mám v rodině a mám bohaté zkušenosti z tohohle, a ve skutečnosti bych se držel poznátku mého otce, který byl klasický filolog a v roce 1943 byl totálně nasazen po prázdninách do válečního průmyslu Klekner Kuřim. A ten říkal, když tam nastoupil první den, tak ten vedle něj totálně nasazený Čech do něj hned drbnul a říkal mu, ty, Jozef, dávej si pozor, rozlušuj Němce. E, ty e, řížský Němci, kteří tam byli, s těma se dá mluvit, ty jsou seriózní. Ale sudeťáci jsou nebezpeční ze všech stran, ten se tě bude snažit každý i hned podrazit. A otec to říkal taky tak, že ti e, e, jako říští Němci nebo praví Němci e, e, mají seriózní základ a dá se s nima velmi dobře dohodnout, ale právě proto zmizeli sudeční Němci, jak se chovali za druhé světové války. A to, tím bych to ukončil, poněvadž kolem toho a uvedu ještě jeden příklad tadyhle z paměti otce, co mě vykládal, tadyhle na to přímo. To je současná změna, změna dějin, tak jak se vyučují mladým, kteří to nezažili, se vykládají, že všechno bylo jinak. Takže otec říkal, k ním chodil, on, Učil v Hlučíně, začal učit, tam bylo založeno první české gymnázium. Po záboru Hlučína musel odejít, uh, uh, utec do Brna a nastoupil na legionářské. Gymnázium legionářská a učil latinu řečtinu. A uh, tam chodil uh, Landes inspektor Cáruba z Čech, fanatický Němec. Všechny fackoval, co ho nezdravili, haj Hitler na, na chodbách. Jo. A se vyučoval, jak špatně učí latinu, že latina se musí vyučovat takhle: is, er it, posral se žid. Idem, jedem, idem, ještě s jedním židem. A ten Landesschulinspektor inspektor Záruba byl tak vyhlášený, že samozřejmě měl v nose a utek. Před, před, přišla rudá armáda k Brnu. Kdyby byl zůstal, tak ho pověsili na kandelábr před, před na legionářské. A dnes by tam různé skupiny kolaborantů a předělávačů dějin chodili a odhalovali desku Nevinnému uh, landesšul inspektoru Cárubovi, uh, ubitému s běslými Čechy uh, v roce 45 Za svobodu pamětí. slova, že? Jo, za svobodu slova nebo tak nějak, za, za dobrý výkon svého povolání. Jo? Takže to je přesný obraz toho, jak se ty dějiny otáčí a jak v současnosti teď je to možné pozorovat a to teda je jen proto možné, že ti mládežníci nic neví, do 50 let nemají ponětí, kdežto ti staří vymírají a ti, co to buď já jsem část zažil a část přímo byl mezi těma, kteří to zažili a hovořili, takže ti si ještě pamatují. Tak to je tady k tomu. No? Hmm, a to se teda již velkou zkratkou dostáváme k současnosti. No? Přeskočme války. Ano, O těch jsme natočili dost věcí. E, jen si řekněme pár slov o odpuštění. To je podle mě důležitá věc. Válka. Máme odpustit a máme vůbec odpouštět války jako lidé, co na to říkáte, pane doktore? Já si myslím, že válka je vždycky, když už vznikne válka, vždy jsou viny obě strany. I za Hitlera byly původně viny obě strany. I v první světové válce byly viny vždycky všechny strany. Ve všech válkách. Válka je hrůza a je to střetnutí sil, věsmě spoháněných fanatiky na obou stranách a za normálních okolností by se měly tyto strany, které skončí v válečném konfliktu, dohodou dohodnout na obecných principech práva, spravedlnosti, objektivity a Jenom když se nechtějí dohodnout, a začnou, začnou myslet satanisticky, a Satan spolehá na sílu. Satan je síla a peníze, což je to tež. Peníze prostě vyvolávají tu touhu po moci bez ohledu na zákony a na vyšší princip. Čili eh, Němcům, eh, současným Němcům vyčítat eh, válku, to je naprosto nesmyslné. Ale jen těm, kteří se řídí těmi princ vyššími principy. Ti, kteří se hledí do minulosti a považují se pořád za eh, e, tak před těmi je třeba se varovat a e, tam žádná tolerance. A existuje určitá část, která, která to myslí a činí. Určitá část taková existuje. A to jsou, to jsou lidi, kteří ve směs jsou e, i jaksi charakterově a jinak, tak proto, e, když, e, když nic jiného neumí, tak je prostě vlastně Ibermensch, protože to kdo kdosi řekl. V tomto směru jsem narazil na velmi zajímavého člověka, který se tím zabýval. Je to německý filozof Karl Jaspers. Hmm. Jeho knížečka, která není velká otázka viny, je nádherná, doporučuji ji všem. Je to člověk, který by sebe neoznačil za křesťanského filozofa nebo duchovního no. filozofa, ale já bych ho tak označil, protože jeho vědění vychází ze zkušenosti. Měl židovskou ženu, nikdy se jí nevzdal. Němci ho chtěli pořád odvést do koncentráku, jenomže pro ně byl důležitý, důležitá součást té velké říše, tak se to neodehrálo a nakonec k tomu náhodně nedošlo a on vlastně napsal tuto knížečku, za kterou ho část Německa dodnes nenávidí v roce, na konci roku 45 a začátkem roku 46. A všem, kteří by chtěli o tomto něco vědět, jak o tom Němec smýšlel, mm -hmm. tak toto vřele doporučuju. Pro mě je to de facto největší filozof 20. století. Jaké byly poválečné vztahy s Němci? Poválečné vztahy, to samozřejmě byly naprosto napjaté z tohoto důvodu. Říká otec, že když šel do školy v Brně, tak za Heidricha, tak v kounicových kolejích padaly salvy úmyslně v době, kdy šli lidi do práce k zastrašení těch ostatních, protože všichni věděli, že tam střílí nevinný Čechy. Bez soudu nařídil, jak Heidrich nastoupil 500 popravit, který byli ve vězeních z důvodu dovíjakých a speciálně inteligenci. A že ři... otec byl na rozdíl ode mě hrozně mírná povaha a říká, že cítil vnitřně takovej, takovou zlost a v podstatě si myslel, počkejte vy hajzlové, až vám vypadne moc s rukou. A to byl, jak říkám, on byl úžasně mírný. A, a to Přitom obličej, ten, jak v tom filmu, bylo, ten obličej neutrální a tak dále, ale ve skutečnosti, když se vytváří, energie nenávistí nemůže zmizet. A ona se musí vybít o tom říká Machiavelli v tom Vladařovi, že prostě v jednom okamžiku to propukne. A to se stalo v 45. roce, kdy ta nahromaděná nenávist propukla a ti Němci, kteří věděli o tom, tak ti se vypařili a Češi se pak mstili na každém Němci, který ho chytli. Jo? E, prostě e, ti stresovaní a, a, a jak si e, nenávistí a energií řeknu dva příklady e, co přímo znám ze Sušice e, kde e, byla e, němka, která e, poslouchala přes okno otevřený dva český studenty, jak se bavili o atentátu na Heydricha. a aniž rozuměla, co to, tak šla, šla udala je a obě rodiny zastřelili osm lidí. Do 3. května, nebo který to byl den, Guten Tag, všichni suši záci vůči ní, všichni věděli, kdo je udal, že to je udavačka, jak se zahulčel první americký tank, tak se Dav vrhl na Tudleženskou ženskou a e, utloukal ji na ulici. Jo? Američtí vojáci ji vytáhli spod DAVu a jako odtáhli zbytou do um, vězení a byla pak odsouzena a pověšena v k, k, krajským soudem, e, okresním soudem v Klatovech e, Asi o měsíc později. To je příklad toho, jak to vypadá do toho, než se objevil ten prv, v Sušici, osvobodili američani. E, a můj děda a strýc tam byli u toho. Jo? Stříc tam měl e, krejčovství. E, a takže to je originál výpověď. A druhá výpověď je z Nezamyslic, Uražovic, kdy můj, kde mě to vykládal? můj děda, jak probíhala denacifikace v nezamyslicích. A pro, o, o tom zase, jak je hrůzy Češi, Češi dělali na Němcích. Byly poslední, poslední svobodné volby u nás a tam děda za agrárníky zasedal v té komisi sčítací. A tam byly tři hlasy pro sudeto německou stranu. A ta při, při, v minulých hlasech neměla žádný hlas. Jak je to možné, ještě nás prohlásí za smíšenou obec, komise vzala a tři hlasy zahodila do koše. No jo, jenže se objevila stará pánková, která byla maďarka, já volit ten sudet německý strana, jak to, že ve výsledcích není můj hlas? Děda jí říká, paní Panková, máte pravdu, byl tam jeden hlas, ale on, aby to nebylo v kontrastu s těmi ostatními hlasy jako e, ponižující, tak my jsme to tam neuvedli. Tak se uspokojila a odešla. Jo, za chvilku přišel starý Ráfl, to byl Němec, který se tam e, přiženil já hlasovat pro ten sud, to německý Tak mu řekli to tež. A třetí nevěděli kdo. A byl to řezník, v nezaměstnicích, řezník, čistý Čech, sklo... německy skoro nic neuměl a dal se k Němcům. Jo? A teď samozřejmě, to říkám jako prolog, skončila válka a zasedal akční výbor. A eh, jak to dopadlí, jak ty hrůzy, vykládají o těch hrůzách, co se dělo. Pánková všechno věděla, nikoho neudala, nechte babu bejt, dostala český občanství a jelo to. Ráfl chodil po vesnici a říkal, velká ofenživa, už tady nám rozbíjou Rusy na, na tvaroch. Jo? a, a tak dál. Nikoho neudal, český občanství prověřen, akorát mu napsali na dveře vápnem kolaborant. On to druhý den smazal a, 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 bylo to. Bydlel tam pod kopu, já si to pamatuju, protože z, z, z té doby. A třetí byl ten řezník. Ten vyšel až během války, se, prošel, a ten měl dva syny, a odvedli mu, a jeden mu pad v Rusku, a druhý pad na zajalí na Krétě. A teď co teda s ním? Taky všechno věděl, nikoho neudál, protože tam to byl samý za války to byl samý keťas a, toto to a za to byl koncentrák a to. Kdyby byl někoho udal, tak ho, ho pověsili po válce. Jo? Ale oni to všechno věděli, ale eh, nikdo nic neříkal, jak si eh, a ne, neudal. Byl potrestaný dost, že mu padl ten syn v tom Rusku, ale ho musíme taky potrastat, tak mu vzali pole a nechali být a dali vlastnictví. A on e, tam byl rok a s českým, e, s českým e, občanstvím šel do a zabral velký statek. Ale nepolepšil si, až přišlo JZD a skončil JZD. Ale tím chci říct jako o té hruzovládě, kdo nikoho neudal, tak se mu nic nestalo. A naopak, můj dědovo bratr, šochmana, si vzal Němku, fanatickou nacistku, a celou dobu se hádali s mým dědou a říkal mýmu dědovi, Tomši, dej se k Němcům, pojď do Herenfolku. Všech celé, se Hitler má celou Evropu. Kam noha německého vojáka vkročí, tam i zůstane. A z druhé strany říkal dědovi, teda svému bratrovi a mýmu otci, který oponoval zase dědovi, oče, nedělejte to. Byl odchovanec z hlávkových kolejí a, jak říkám, klasický filolog, nedělejte to a to všechno. A děda vydržel a ne, neudělal to, ale ten strejda písecký Walter e, říkal, pozor, když se bavíme o politice, nikdy se před mojí ženou ta by byla schopná vás udat. A měli tři kluky, všichni tři v Hitlerjugend, jo, a byli Němci, takže e, jako toto. No a přišla e, válka a děda dostal e, zkaz, že bratr je v tom lágru pro odsun do Německa, jako Němci z Písku, no, tak nelenil, i hned si vzal hvězdu od bojáře, vyrazil za velitelem, za velitelem toho, ruským velitelem toho sběrného tábora v, v tom, v Písku, jako odbojář se zaručuju, já tady mám bratra s rodinou a jdu je vyzvednout a zaručuju se za jejich výchovu a, a tak dále. Jo? A e, tak mu bratra a, e, švagrovou nevydali, nebo co, co přívoznou jeho manželku, ale tři kluky mu vydali a ty hned přivez. Ten jeden měl čtyři, já jsem měl šest, ten měl sedm a ten měl dvanáct. Hitler Jürgen, slovo neuměli česky. Byli u nás, asi za 14 dní na základě toho dě dědovo žádosti přijela e, i tohle. A e, ne, abyste se ukazovali v písku, protože tam byla vyvlášená nacistka, chodila, hajlovala a to všecko, a neposlechla mýho dědu, objevila se tam a hned jí na ulici nafackovali, tak tak unikla. Jo. Kdo ji poznal, tak hned, hned jí dal do držky a to byli ty zlí Češi. Takže jak přišla sfackovaná, i hned se seberte a odjedte k příbuzným na Slovensko. Už jim vyřídil český občanství, takže odjeli všichni, všech pět na Slovensko a tam dobře přežili, protože na Slovensku to vůbec nebylo jaksi tak divoký. Z toho důvodu, že Slovácí půlka byla hlínkovci, čili silně namočený a když teda tam přijel, tak nezjišťovali, jestli je kdo namočený nebo nenamočený, takže... Jsi namočení byli všichni. Namočený tam byli všichni, tak asi tak tímhle způsobem strejda uniknul jako pryč. Tak to je vidět, jak jak to tehdy jako běželo. Nejhorší ze všeho bylo. Ty Němci, ty sudecký Němce zničil Karl Hermann Frank a, a, a Heydrich svou zuřivou nenávistí k Čechům. Dokonce ani Heinlein. Proto upadl nemilost u, u Hitlera, že se zastával Čechů, protože on byl poslanec Českého parlamentu a Češi se k němu vždycky chovali korektně. Jo? Kdyby se byli sluneční Němci chovali korektně k Čechům za protektorátu, jako Češi za republiky k ním, tak tu byli doteďka. Ale ta. Neříkám, že všichni, ale velká část z nich byla zběsile a nenávistně proti česká, A to z toho jednoho důvodu, tak jak ten Karl Hermann Frank volal tomu Hitlerovi přímo si jako toto státní tajemník, že Češi se po vpádu do Ruska změnili ve smějící se bestie. Přímo to je originální jeho tohle. A ty a smějící, to je, byla pravda, protože všichni Češi se začali sudeckým Němcům usmívat tak, teď na východní frontě eh, pojedete, zatímco Češi na frontu nem, a do války nemuseli, jenom dělali a žili z ruky do huby. Jo? A v podstatě byl hlad na ty hladové lístkový příděly. Byly český přídělové lístky, ty byly malý a německý, ty byly bohatý. jo, Tak eh, si říkali, lépe s chudým přídělovým lístkem přežívati než na východní frontě a A z toho, z toho vznikla ta velká nenávist. A to byl ten důvod, že Karl Hermann Frank řekl, Češi smějící se bestie rozloží bojovou morálku německých vojáků. A jak se díváte na působení těch sudeckých Němců dnes podvedení Bernda Poselta, jak se snaží, o jakýsi revizionismus. Mně osobně z toho nevychází jako čistý úmysl. Čistý úmysl v tom není v žádném případě a jsou to stejní nepřátelé, jako byli. A já bych řekl, praví Němci jsou naši kamarádi, teda partneři a lze spolehnout na jejich korektnost a tak, jak to otec říkal, sudeťák je podrazávka z každého směru. po a... posletem. To bych mu řekl do očí. Jo? Ne, ano. Jo? A byl rozdíl v té poválečné době vždycky mezi východními a západními Němci a v rámci našich vztahů? No, byl rozdíl Západní Němci schovávali svoje válečné zločince, východní Němci byli zase tak nějak jako věděli, že všichni trpí pod ne ruskou, ale komunistickou diktaturou. Že Češi tím trpí taky. Takže když já jsem byl ve východním Německu, tak všude jsem se setkal s velmi do, dobrým a korektním přístupem a nesmírně přátelským. Ve východním Německu nemohu říct ani popel. A v západním Německu jsem taky byl v té době, a u západních Němců ty už byli ve. Ve velkém rozkvětu hospodářském jsem jasně cítil, i když to samozřejmě slovně nedali najevo, přezíravost. Jo, pocit nadřazenosti, jo, my, jak se nám ohromně vede, jo, a my teda to se ukázalo, jak ty Němci umí, podívejte se, ten rozdíl technický v těch výrobcích a tak dále. Zatímco my jsme to museli uplect, řekněme, z podřadných surovin všechno vyrobit, tak ti západní Němci, v důsledku všelijakých poschovávaných fondů měli naprosto jiné výchozí, e, výchozí pozice. A teď zdánlivě odbočím. Židé byli vyvoleným národem. Je zajímavé, že židé výrazně inklinovali k Němectví. Abdrušin ve své době o Němcích jasně mluví jak, jako o vyvoleném národě, který zdědil vyvolenost po židovském národě. A na sklonku života sděluje, že i Němcům byla vyvolenost odejmuta a předána jinému malému národu toužícímu po pravdě. Co si o tom, pane doktore, myslíte? O vztahu Židů, Němců a toho malého národa? No, je naprostá pravda v tom, že zase podle... Ne, že bych to přečetl, protože on to nikdo nenapsal, aby si neudělal tohle, ale podle otcových pamětí všichni brněnští Židé Posílali své děti do německých škol do roku 1933, než nastoupil Hitler. Protože německé školy, gymnázia i obecné školy, měly trochu lepší úroveň než české. A to v té disciplíně. To je tak, jak zavádí teď rozkládají naše školství zaváděním americké školní disciplíny a práv e, spolužáku, tak ty Němci e, tím pořádkem a kvalifikovanýma učitelama měli lepší úroveň. Jak nastoupil Hitler, tak všichni židi přihlásili, že přihlásili své děti do české školy. Eh, tak to je pravda. A odsud se pramení taková tam, eh, a oni eh, židé nebyli pro Československo a velmi se jim vedlo v Rakousku, Hersku. Aby, a proto byli považovaní za jaksi takovej živel trochu prorakouskej. Až po nástupu Hitlera se stali jasně demokratickým a došlo k zpřátelení. Tak to, to, bylo popisováno těmi, kteří to zažilo, jo, že do té doby byli jaksi podezíráni a dívali se na ty národovce jako na jednostrané fanatiky a částečně židi a částečně měli pravdu. Oni byli jaksi velmi nadšení, ale jednostraní a, a tak dále no a e, já myslím, že e, já myslím, že e, ta vyvolenost e, Židi odvozují svoji vyvolenost a drží dotečka, že e, podle genetického e, materiálu, neboli genofondu, a ten genofond je poměrně neznečištěný vlastně židovskými náboženskými předpisy, které znemožňovaly poškození, poškození jak si poškození potomstva a tak dále a silný, silný jak si paternalismus, silný tah pro rodinu a td. Tam je jednoznačně ve starém zákoně vidět. A e, ti, kteří byli degenery z hlediska morálního a toho kodexu židovského, tak židi vytěsnili a ty se většinou dali jinom do, do jiných věr. Čili Oni z toho důvodu jsou Židé geneticky velmi nadaným národem. To se pozná na nobelových cenách atd. A jenže ustrnuli a nevzali to Ježíšovo ponaučení, že ne ten, kdo, kdo se zrodí jako vyvolený, je s pravým synem svého otce, ale ten, kdo koná jeho vůli. A tím se křesťanství spojilo s, s antickým poznáním, tím se židovství esejské spojilo a vzniklo křesťanství. A tam už není kladen důraz na genotyp a genofont, Nýbrž eh, podle toho výkladu, kdo vyvolí Boha a jeho zákony, je Boží syn a je vyvoleným. A, a, a čili eh, na genetice nezáleží. A Židé si ponechali pořád, že oni jsou eh, z důvodů Abraham vyvolení. A eh, Němci se stali, se dostali do pozice toho vyvoleného národa jako nejsilnější národ, který byl spojen, spojen krví a železem Bismarck, mnoho kmenů a stal se jednoznačně nejsilnějším národem a jednoznačně nejdisciplinovanějším schopný se zorganizovat a rychle měl velkou sílu. A z toho vyvodili, z toho Hitler a ty nacionalisti vyvodili, že oni jsou ten národ. Podívejte se, jak my z ničeho dovedeme udělat něco. A to vedlo taky Abdušina k tomu, že považoval Němce za vyvolený národ. A říkají druzí, že k Němcům byli vysláni dva proroci, temnej a světlej, Hitler a Abdušin. A Němci zvolili temného. A podle toho dopadli. A jediný, kteří zůstali v největším počtu při Abdulhinově poselství k hledání pravdy a boží vůle, byli Češi, taky jsou tady relativně na počet nejsilnější hnutí Grálu. A v Německu hnutí Grálu, to, co jsem četl, tak to v žádném případě mě nepřitahuje. Hnutí Grálu má být a je prohloubeným křesťanstvím. A poučeným křesťanstvím, jenže to je ve více úrovních. A je to do šesté úrovně. Podle mého názoru nemusí mít pravdu. Nemá hnutí grálu sedmou úroveň. To je odpovídá sedmika. V šesti čakrách. Správně odpovídá Boží vůli a tu sedmičku nemá. Tu sedmičku má jen původně originální eh, originální Ježíš Kristus a první křesťané. A jsem přesvědčen, že eh, to eh, to eh, náboženství nebo eh, idea, která bude v novém světě, bude to vylepšené, ne vylepšené, ale znovu objevené ke zdrojům křesťanství, které bude obohaceno právě třeba poselstvím králu. A mnoha jinými, mnoha jinými proroky, nebo tak se to se říká proroky, ale osvícenými lidmi. Je to tak. A, takže, a tím malým národem myslel právě Abdušin v tom kázání Čechy. No. Já jsem na Fomperberku taky byl. No. Krátce jsem tam s nimi hovořil a mám z toho úplně stejnou zkušenost, jak vy říkáte. No. ti lidé toho moc ví, jsou relativně hodní, dodržují pravidla, ale jsou strašně studení. Studení, tak. Tam schází ta zlatá nitka v kežiši Kristu, který je. Eee, prostě no, no, tak. To toho vystihl úplně přesně. A ještě, jak jste tady u této otázky otevřel to otáz tu záležitost DNA a podobných věcí, no. mám ještě jeden takový poznatek. Původně jsem ho do toho vůbec nechtěl spát, protože je mm -hmm. složitý. Ale jak jsem se hrabal těma 1200 lety německo-českých vztahů? Je tam neuvěřitelné množství toho, kolik e, Němců si bralo Češky, kolik Čechů si bralo něm, e, Češek si bralo yes. Němce yes. a tak podobně. Yes. Jo? No. A, a usoudil jsem z toho, že vlastně to, ty národy neexistovaly. Jo? Že vlastně z hlediska DNA čím dál víc vnímám e, nedůležitost té DNA že vlastně pokud existuje nějaká karma a nějaké tyhle ty vlivy, tak, tak to nemůže být otázka DNA, tedy těla, Aji. ale musí to být otázka jenom právě v roli ducha. Tak. A tím pádem pak není důležité, že německá matka v německém prostředí, která si vzala Aji. Čecha, vychovala prostě zkvostného člověka, který pak působil neuvěřitelně pro Česky nebo naopak, jo? A toho jsou plné dějiny. A myslím si, že kdybych se podíval do jaké, jakéhokoliv jiného sousedského vztahu dvou národů, najdu to samé. To Totež. Hmm. To jste přesně trefil. Já jsem to na začátku naznačil, že on se teď dělá dokonalej rozbor genofondu. A ze se zjišťuje, že v podstatě genofond těch Rakušáků, Bavoráků, Čechů a tak není odlišnej a že trochu je odlišný Češi a Slováci a, češi, a, sice čím víc na východ, tím víc slovanského původu, že Slováci mají 50% a Češi asi 40%, nebo 40 až 50% slovanského původu a jinak je tady původ vlašský, keltský a tak a, a, ale to tež je v těch sousedních zemích a proto jsem říkal, že každou tu komunitu řídí, e, řídí duch toho národa, řídící duch národa, ten náš je velmi silný a podle mě jsem přišel s metodějem, s cílem a metodějem a proto máte tu pravdu, protože když vezmete, když hlasovali tři největší Češi z deseti, Eh, Nepamatuju si všechny ostatní, co byla anketa svého času. Na prvním místě skončil Karel IV., tak kolik má asi českých genů? Na druhém místě skončil Masaryk. Kolik má asi českých genů, když matka byla moravská Němka a, a ten otec. Zřejmě Franz Josef, jo, a třetí Božena Němcová, kolik má asi českých genů, nejlepší česká spisovatelka, skutečně obrovský, hluboký talent. Obdivuju Boženu Němcovou, to prostě velký duch. A jak k tomu došla ta Božena Němcová, která když se vdala neuměla česky? tím, že si vzala toho Němce, který byl nadšený vlastenec, začala s ním chodit na vlastenecké schůze, strhla jí atmosféra pravdy. pravdy, a ta pravda jí vyzdvihla a rozvinula ty geny, co v ní byly. Jak Masaryk, který učil a pohyboval se taky po všech stranách, On to píše přímo v knížce, v té knížce, jak se stal Čechem. A říká, že Čechem se stává buď zrozením nebo volbou. A on, že je Čech s volbou, se stal volbou Čechem. Česky taky neuměl. Byl, pohyboval se ve Vídni, v Německu, v Budapešti a přijel do Prahy a řekl: Tady jsem doma. Naučil se česky a stal se Čechem. Přímo Masaryk říká, že on se stal Čechem volbou. A tak se to stává se všema ostatními. Když se přistěhují sem do toho prostoru, tak jednak jsou to ty určité zářiče, které nemohu jmenovat. A, a, a jednak je to ta komunita lidí a ta atmosféra. A každý prostě přijede, kdo platí: To opustíš li mě, nezahynu. Ale opustíš li mě, zahyneš. Jako osobnost, jako člověk, zůstaneš troskou v moři všelijakých konzumentů. Zde česká kotlina to je pařeniště duchovních lidí, pouze nejsou vidět, protože bohužel komenského tužba, aby se vláda věcích vrátila do rukou národa, se zatím nestala. Pouze ti otevření lidé nejsou vidět. Já jich znám několik úžasných. Jenom taková drobná oprava. Já jsem předtím říkal, pokud je karma, Jo. Karma samozřejmě je, ale myslel jsem, pokud je reinkarnace, na kterou jo, vám, jo, tak, tak. věříme a víme, že je. No, no. Uh, jo. Pojďme k další otázce. Uh, jaká je a byla role umění v našich vztazích mezi Čechy a Němci? A co je vám, pane doktore, blížší? Wagner nebo Smetana? No, Role umění byla velká, bylo to štichání. Německé umění je samozřejmě velké a nepochází až tak od Němců, ale o to, že byli mocní, silní, tudíž zase veškeré umění mělo a pocházelo v Evropě z antiky Řecka, Říma a z Francie. A samozřejmě ten, kdo má peníze a vliv, a tak si přitáhl ty umělce a umělecké předměty, tak se dostalo do Německa a nakonec i k nám. A řekl bych, že německé, ale samozřejmě se stalo velkým evropským uměním německé. Aha, a kdybych řekl bych, že smetana a Wagner jsou protiklady, oba dva mám rád a smetanu vnímám jako opěvujícího boží harmonii v malých věcech jak si při zemi a v každodenním životě a v každodenním, v každodenním životě. A Wagner je, se pohybuje v rovině titánů. To znamená v rovině těch velkých energií, velkých věcí a tak podobně. A já osobně mám rád obojí. Jo? Mně taky není protivná ani Wagnerova hudba, rád si to poslechnu, no. ale rozechvívá mi srdce smetana. No, smetana, protože se, já si myslím, protože se pohybujete v každodenním životě právě v té boží harmonii běžného člověka, tím neříkám jako běžný, ale normálně, protože svým zařazením mocenským zařazením běžný, protože v mocenským zařazením jsou lidi s velkou hodností a mocí a jsou to bepci. V současnosti jejich je dost vidět. A, a naopak, já jsem poznal takzvané obyčejné lidi, dokonce úplně bez vzdělání, kteří byli velký, velcí formáti. Včetně třeba e, mého dědy, který jako na tom to nebylo vidět, který měl ohromně mnoho škol, to je pět tříd obecných a to jenom v zimě, ale vyznal se úplně ve všem a, a, a měl hlubokou moudrost a ohromný pozorovací talent a do, do dneška z něj čerpám. Hmm. Jo? čili to je právě naopak poznal jsem různý profesory a a, a takový, který kteří byli úplní blbci. Jo? Jak to klasifikoval, přesně pojmenoval definicí Einstein. Jo? On je původcem toho názvu fachidiot, odborný idiot. To znamená, že má mnoho titulů a je specialistou v jakémsi, v jakémsi oboru, světovým specialistou, ale jinak je to úplný blbec. No. A tak, takových je teď a speciálně v Praze hodně. No, tak, jsme se o tom bavili ještě, o tom umění, nebo vý, no. vy jste mluvil, tak mě napadlo, že vlastně pro Němce bylo stvořené baroko. Když chodím občas po německých kostelech, kdykoliv můžu, kdekoliv jsem, mm. tak vlastně je to zajímavé, jak oni inklinují k baroku. Nemyslím tu větev, která je protestantská. No. Ano, tam je to mnohem střízlivější, ale to tam. barokní prostě Německo je. No. Tato, to je to je velko lépe. Pro mě baroko je uh, už úpadek. Má své hodnoty, ale pro mě je to uh, úpadek uh, jako a sice uh, v tomto smyslu uh, už od uh, všeobecného Boha a světla a poznání. To bylo opuštěno a nahrazeno frázema v baroku. Zůstala jen pana Maria, to je z mateřství a rodina, ale aspoň to. Čili já mám barokní věci rád jako věci, které posilují rodinu, mají, posilují lásku v rodině, posilují i jednoduchou zbožnost. Ale univerzální moudrost tam nenalézám, nerad to říkám. Bohužel, třeba to já naprosto nevidím, ale nenalézám. No. To vnímám podobně, taky mám radši gotiku. No. Gotika je velkolepá, ale už je zase za náma. Já myslím, že přichází e, nová éra, jestli překonáme tady tuhle e, dobu krizovou tak e, přijde e, taková era, o které se nám nesnilo, z hlediska, e, ze, ze, všeho hlediska, to je e, vlastně druhý příchod e, a posunutí lidstva do vyšší úrovně. Pojďme k další otázce. Já vím, že máte v rodině příbuzenské vztahy s Němci. I jste se toho dotknul. No. Navíc jste ze Šumavy, kde sousedství Čechů a Němců bylo a je mnohem matatelnější. Prostě to máte zažité z pohledu první linie. Povykládejte nám, prosím, o svých zkušenostech. Zkušenosti jsou jednoznačné. Němci zakládají svůj pocit nadřazenosti nad Čechy na jedné věci. Oni jsou velice e, pořádku milovní a důkladní. A když Češi jsou e, bordeláři, to asi nechci ukazovat, jo? A, e, ale zase e, jsou vynalezaví. A e, tam je ten, ten určitý e, rozpor, který byl, jsou, e, jak říkám, Uh, mé tchýně byla uh, uh, Němka, skoro neuměla uh, česky, ale uh, v, uh, v podstatě byla tak straš velice čestná žena a uh, to, že um, prostě uh, jsem jí měl radši než matku. Jo? A uh, čili uh, uh, ty Němci uh, nadměrně Přeceňují e, pořádek a takzvanou disciplínu. Zatímco já disciplínu vůči e, Lumpovi, může být jakýkoliv generál, necítím, tak Němci, když má titul generál, tak prostě e, midem amt kom würde, s hodností přichází důstojnost, tak to v žádném případě. U mě přichází důstojnost jen s etickými hodnotami. Žitými. A tím se lišíme právě od těch Němců. Oni uctívají ty tituly a, to, a ty hodnosti kdežto já na to se dívám jako Čech se na to dívám prizmatem, jak přes, přes etické hodnoty, jaké má etické hodnoty, a jestliže je nemá, může mít titulů od koho chce a prostě nemá žádnou důvěru. A s, prostě já si myslím, že um, Češi s Němcema můžou vycházet velmi jako dobře a že tím, že nejsou tak upjatí, uh, vlastně ta spolupráce by měla vést k tomu, že by se více rozpohybovali. Že by vlastně, mm, jo, uh, a za socialismu jste navštěvoval německou část? Oni byli v Německu, jestli jsem správně vyrozuměl. Ne, ne byli tady a v německou část taky, západní i východní, to, se, to jsem říkal. A jako ve východním Německu velmi, jako, velmi dobrý jako přijetí, chování a na východním se nemůžu. A na západě jsem cítil, určitý typ Pře, samozřejmě neřečené, přezírání, ať neměli na co. Jo? Že jsou to, oni tak byli a jsou vychováváni Němci um, určitou tou částí a na to prohrajou. Kdo se povyšuje, bude ponížen. A na to prohrajou teď tu Evropskou unii. To nemělo nikdy do řízení Němcema Evropská unie dojít. Protože ti to podojí. Jsem přesvědčen. No a nějaká veselá česko-německá příhoda? No, jo, to bych, to bych řekl. <laughs> moje Němčina, já čtu odborný texty, dobře německy, ale prostě a mluvit neumím. A když jsme <laughs> dojeli do Východního Německa, tak já jsem se šel ptát a ptal jsem se a to se strašně ti místní němci ne, ale až potom tchyně. Se strašně smálo. Uh, já jsem se zeptal, uh, kdy, kdy, kdy jedou vlaky uh, do Německa. Von uh, fährt uh, die Ziege Kwer, do Querfurtu. Cíge vyslovil tím způsobem ne cuk, cíge, jak a cíge kozy, čili <laughs> se, se, oni mě rozuměli, kdy jedou kozy do Querfurtu. <laughs> a, takže to, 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 byla jako ohromná sranda a jenom s e, Němčinou jsem k smrti vyděsil svého otce, Abych dodal taky, Pojač, otec se mě ptá, jaký jazyk se tě nejvíc líbí tak nenápadně. A já jsem řekl, no, Němčina. On vyvalil v oči a říká, Ježíš Maria, kde jsi k tomu přišel. A on totiž otec z toho totálního nasazení, jak slyšel němčinu, tak sice rozuměl a to tak měl vyrážku. <laughs> Se zkušeností. Z totálního nasazení. A já, v který jsem nic nedozlý Němčinu, prosím tě a proč? praji mě se zdá velice jako taková exaktní a vhodná pro jako definici zatímco všechny ostatní jazyky včetně češtiny jsou značně značně takový, jsou postaveny na frázích tak a nemají, nemají tu logickou soustavu takže tady tímto jsem vyděsil, viděl vyděsil otce, ten říkal, kde si k tomu přišel, jak si tomu mohl přijít, protože jsem zažil, jo, že se mně líbí Němčina. No a tak. No a jak vnímáte češtinu a Němčinu z energetického hlediska jako dva jazyky mezi sebou v rámci toho sousedství? No, no češtinu, a to je otázka taková, zvláštní z energetického hlediska. Čeština je vysloveně ve srovnání s Němčinou se mně jeví jako jazyk posilující srdce a cít. Toto jako to to, to, jako kdyby přímo ten jazyk posiloval srdeční čakru a vlastně cítění a musí mít vycitování, kdo není roz, rodilej Čech, nerozumí, nemůže rozumět při naučení se spisovné češtině těm všelijakým jak se to jmenuje, které se v češtině používají. Jo? Nikdo nepřeloží, není možný přeložit třeba osudy dobrého vojáka Švejka do jiného jazyka, si myslím, a naopak přesvědčil jsem se, že má pravdu a že není možný přeložit poselství grálu do jiných jazyků, a protože já nevěřím ničemu, takže jsem si vzal poselství a překlady, dva české překlady jsou. A položil vedle sebe a větu po větě sledoval. A skutečně není možné. Každý jazyk má svého ducha a svý určitý pozadí. A dokonale to nepřiložíte. No? Dobře, no a jak vidíte budoucnost česko-německých vztahů? Vlastně se ptám, jestli ten etický, ideový a vzdělávací rozklad evropské společnosti už došel tak daleko, že přestanou fungovat vztahy mezi námi, mezi Čechy a Němci, které jsme budovali posledních 1200 let, nebo se nemáme bát a někde v Akáši je zapsaná, zakotvená, dříve popsaná vztahová línie. Kterou jsme vzájemně spečetili přátelstvím a krví a tak dál. A, je, a bude to tam navždy dostupné všem probuzeným, tedy nám i jim. Kam se to bude celé rozvíjet? Jak vidíte tu budoucnost vztahu? Já bych řekl, pokud se, pokud se vztahy začnou rozvíjet tak, že k prospěchu obou dvou, zatím se rozvíjí k prospěchu německému a jako neboli Evropské unie. A to povede k jejímu zániku, protože tam to, ten český prvek hájí a bude hájit tvrdě a je nezlomitelný tu objektivní pravdu, pravdu s velkým P. A když by se podařilo sladit, ne, sladit ty dva národy do spolupráce, tak nastane rozkvět. Obou. Jestliže se nepodaří sladit, tak já, protože jsem buržuázní nacionalista a mám na to papíry, tak všichni v ostatní zaniknou, protože Bůh podpoří objektivitu s velkým O a pravdu s velkým P a to hájíme jenom my duchovní jádro český, tím nemyslím, vládu nebo e, pražskou kavárnu. Pražská kavárna hájí tu módu z Paříže nebo z New Yorku nebo od nějakou, ale rozhodně ne pravdu. Mm -hmm. To je krásně jste to řekl. Di dilema. Je to dilema a e, uvidí se, jak se to vyvine a, a protože se situace vyostřuje, tak v krátké době se to vyvine. No, tak budeme se těšit. Tak. Děkujeme, pane doktore, za skvělý rozhovor. No, nechť eh, každý si to zváží podle svých zkušeností a ja. soudí a nikomu neberu jeho vlastní názory. Naschledaný ja. slad.